To sypíš. Domíčkovi páté narozeniny, kolečkové brusle a teď tady má nějaký poklady. Je auto, no nekecej. Vodovky a pohádka opět o mašince Tomáškovi. Vodavka. Teda. Nemám. To je. Tak, páté narozeniny. Domča tam svíčku narval do dortu až po vrch. Domča náš velký čtenář. Jak se jmenuje? Jak se jmenuje tahle pohádka? Tak mám ti číst do míšku. Caroline. Caroline. Tak jdeme číst. Caroline. Caroline. Tak prohlížej dárky a já ti budu číst. Tento příběh je o Caroline, líném automobilu, který si myslel, že si s mašinkami nikdy nebude rozumět. A pak jednoho dne Caroline zjistila, že i mašinky mohou být opravdu užitečné. Jednoho krásného letního dne stál u kriketového hřiště na ostrově Sodor automobil Caroline. Carolinin majitel hrál velice dlouhý zápas. Dnes je ale skutečně krásně, pomyslela si Caroline. Caroline ráda stála a dívala se, jak lidé hrají kriket. Znamenalo to totiž, že se nemusí řídit krajinou a namáhat citlivý motor rychlou jízdou. Já to čtu. Na nádraží si Stephanie, citronově žlutá mašinka, povídal s ostatními. S mými vagóny je legrace, říkal Percy, ale ostatní se hned začali překřikovat. Co jim kdy vagóny vyvedli? Percy byl překvapen. Vážně, mašinky neměly vagóny rády? No tak to můžete někdy zkusit táhnout i moje, jestli budete chtít, řekl Percy. Percyho strojvedoucí souhlasil, že by Stephanie mohl táhnout některé z jeho vagónů. Stephanie byl moc rád a se šťastným úsměvem vyrazil na jízdu okolo ostrova. Caroline spokojeně podřimovala na sluníčko a nedaleko od ní na semaforu zasadil Stephanie.